Zdá. Co to je? Vracím. To se myslíš vážně? Naprosto. Stražmistře! Počkej, já bych ti to všechno vysvětlil. Jirko! Zpěváčku, já tě ubez... No, to je těžký. V té tašce máte kořist? Co? Kořist? Jakou kořist? Co? No, když kradete prasata, tak byste klidně mohl vyloupit i kulturní dům, ne? Jo, to jste vy. Kamila, v celé své kráse a dokonce jsem se na to hodila do gala. Jak se vám líbím? No, stejně jako v pracovním. Šaty z domu módy na tom nemůžou nic změnit. Vy stále sprostej! Já blbá se vám jdu omluvit a vy nade mnou budete ohrnovat nos, jo? Podívejte se sám na sebe! Vy i kdybyste šel u Diora, tak budete vypadat jak stepní švéc, vy! A Kamilko, co pak se to tu děje? Co by se dělalo? Co se tu děje? Já se prostě Milospánovi nelíbím, no, prosím. Tak já se mu nelíbím.